Chtěl bych vám přivést nový model Berety. Nevím sice jaký, ale to neřešte. Prostě je to Bereta. No, tady jdete k nám do obchodu, tam si koupíte Beretu, že jo, tady. Jako je to shit, ale jako vydrží to celkem dlouho a jako celkem v pohodě. Jako já osobně bych to jako vůbec nekupal, protože to je jako pěkně na píču, no. Ale jako to neřešte. Jako tady ten obrázek, jako to vůbec například, jako, to jako Čína, víte? A jako, ty to víte? Jako to já jsem psycho, to jako neřešte. No prostě, koupíte si na našem internetovém obchodě, dáte www.pišovskitopshop.cz. Tam obdržíte takovouhle nabídku. To pič, to neřešte, já jsem to rozbil, jako to je v pohodě. Potom vidíte, že jsem to rozbil, jako to je v pohodě. Dáte tam, koupíte nebo vložit do košíku, že ano? A to jde vám taková pičovina. No samozřejmě, vy to otevřete, že? A vy to podělání tam nemáte, no. Tak to byl pěkný poser, víte? A tak to pěkně vezmete a uděláte. Prostě to roztráte na piču? Prostě chápete, jo? Prostě jako, takže to uděláte. Jo. Potom tu zbraň imaginální, která tam ani není, vezmete a hodíte hoře.